Čo si chceli? Uvedom, že sa na kúpok si jebete vy skurvici. Posoukej, je to tady v zákopu s čivým parásom. Čo spěcný, jaké? Šlapni na to stejnu, ty jde svetoval, šlapni na to! Do downtownu nemůžeme moc. Ty jo, chceš tu popice? Ještě dejka. Pozor, krypule, ty v té černý škole tě ne... Do piči, ty to na mě jak spadlo, vole. Já se chvilku odpočinu jenom. Co? Ty vole, teď tě tady to nemůžeš nechat. Dáme ještě jedno kolečko a jedem tam. Dobře, my se připravíme někde tady bokem. Jo, jo, jo. Řekněte mi, kam mám dojet pak. Dělej, vstávej, ty vole! Čekáme tady u elektrárny, jak jsi chtěl jet původně do hlava. Kurva, mé hlava, češí mě, jak kdyby se mě jel plno střepů. Já mám srovna dojezd! Ty vole, zdá se mi to, nebo tam byl růžovej T-Rex. Jaký růžovej T-Rex? Pamatuj se, kurva! To je hlavně odboč správně do hajzlu! Piče, jo, tady mám odbočit, jo? Jo, tady! Čo to dělá? Kde je nějaká nevím. Elektrárna, kde to no je? No tady, tady před náma, ale nevím, kde na... Jsou posraný! Vidíte, nechci se vět? To je u vchodu před tou faktorkou, vidíte to? No, jsme tady v Power Stationu. Už jsem pohodě, je to lepší. Oni stojí před vchodem, u té faktorky. U jižního parkoviště. Pojďte za náma. Kdyby měl zbraně, tak je rozstřílem na hovna. No kdyby měli zbraně oni, tak už nám víc se pošlou, se myslím. To je asi pravda. A kurva. A kurva. Jdou k nám, rychle. Otoče, dělej, že se bojíš, jeď za nima, dělej. Tam je doleva. Ona si nepřijede, bratranek je vyjebaný. Můžeš mi vysvětlit, kde seš? Už běžíme. Vy nemáte auto? Oni běžej. My jsme ho nechali kousek schovaný, aby nedošlo k nějakým komplikacím a vozidlo neblokovalo. Jsme u vás. My s tím ale nemáme šanci nic vykrást, teď to jasný, vole, uhlíku. Tam kde jsou? Myslím, že se nacházejí někde u jižního parkoviště. Máme na vás vizi. Vize na mě k hovnu, potřebujeme, abyste zastřelili. Nevidíme je, vidíme jenom vaše vozidlo. Tak co u něj, úplně dozadu. Je vylákat z něj ven. Bude fugu. To bych chtěl říct, že to se na nás pěkně vymrdaj. No hlavně, můžeš myslet, proč jsou kurva uprostřed cesty k nám. Počkej, to nejsou oni. To nejsou oni. Kam jde, Henry? Kam jde? Co dělá? Ale já už si myslím, že jsme v píči stejně, takže to je... Budem dělat, že máme prostě v píči. Vyser si, logo, ty bohatá mrdko! Koukám tady do telefonu. Nemáš cíga? Cíga, nemám cíga. Počkej, já sem namontuju tu SPZ-ku, vole, od toho, od bratránka, takže až bude můj žefízum, tak budu ho chtít jeho předvolat. To je zmrcký, ale za to, jak mám vymrdáno v hlavě, ty vole, tak to bych udělal. Bohužel, no, aspoň se bude svítit třeba. Jak tam to vypadá, furt stojí před tím kodem. Tak bych zapůsob na ně nějak trošku, zkus přijít. Přijděte si pro auto a normálně ramnem. Nebojte, mám to v ruce! Tak to je v prdeli, to je v píči. Já si poběsím na tak se cikrouši, nedali byste do mě pár tisíc? Čupi čup, v klidu. Třeba bych vás vykouřil jich běh nějaká fuchle. Vo teďka mi říkejte, samice evangelika. To zní velmi zajímavě, souhlasím. To je dost velký. Neboj Henry, ty to odchusíš taky večer. Ale bohužel nejsem orientovaný. To je mi jedno, neboj. Já tě přesvědčím. Máte auto? Jdem auto. Budem u nich za... To, myslím, že tam jsou dvě auta na světě, samice evangeliko. KURVA! Tam nejde auta. Čo je, čo jste chceli? Kotu. Uvedám, že se na kutoko si jebete vy skurvici. Oni kurva stříhajeť! A poslouchej, je to tady v zákopu, střílej po nás, vole! Střílej po nám! Je tady široko přálá panika, místní utíkaj. Možná kvůli tomu, že po nás dali půlku zasranýho stavaku, ty tupče! Střílej po nás! Jedem do prdele! Jedem do prdele po dálnici směrem město! Co za náma? Nevidím je! V zrcátku je nevidím! Čo spěcný, jak je? Udělím ještě to kolo, ne to, golfu mám Jirišku a je tu aj Casey. Kde Casey? Kde? Co? Proč jenom mumláš? Musíš tam... Kurva, drž to pořádně u držky! Je tu Casey, máš tvoje bicyklo. Ale kde? Dáme ho Krakenovi. A co znamená? Ne! Jdu prdele nevíš jí projevat, alebo čo? Pošle mi, vole, lokaci, nebo se poseru! Z tvýho telefonování! Do piče! Hovorím na golfovém hřišti. Jo, na golfovém hřišti!
Dobrý, stavím se tam potom někdy. Čau. Dáme to auto Krakenovi? No, to je skvělý nápad, ale nejdřív potřebujeme náhradu, vole. Tam totiž potom jsou úplně dokšit auta. Kirby? Prosím. Jak jste na tom? Cení, že jsme píči. Status, jak se... Chytil jsem 4 kulky. Ležím. Urantlu, myslím, že to jsou moje poslední sekundy a jediný, na co myslím, bylo moje nehynoucí láska k JJ-ovi. Pane bože! Nadechni se, hej bej, dejchej, jo. To bude dobrý, hlavně v klidu, ty taky pičmusy. Myslím, že jsem pičmus? On tady umírá, chápete? To je všechno vaše vina. Jděte k nemocnici nebo k policejní stanici, tam na vás nemůžou. A pojďme k policejní stanici, ne? Dobré, my jsme tady chtěli udělat 2 sámošky s termitem. Nic u vás není, všechno mám u sebe já. Ale jsme v nelegálním autě. Jsme v pohodě, kurva, jsme v pohodě, chápeš to? Ale máme SPZ-ku z motorky, takže asi dobrý. Jo, když tam budu předvolávat tebe, sorry. A kde se nachází? Tam jdeš, proč nebereš to bílý? Přesnou polohu, prosím. Počkej, co? To bílý auto proč si nevzal do píči? Já myslím, že jsi na golfáč, svíkal. Jo, taky. Prosím, jaká je tvoje aktuální poloha? A teďka jdeme hrát golf. Dobře, rozumím, takže jste u golfu, dobře. Hele, strejdorný! Jsem postřelený? Ne, já jsem mě telefon. Mě taky ne. Ahoj. Hele, poslouchej, strejdo. Hledáš nahodu Caseyho. Kde jsi byl Casey, jsme se o tebe báli. Děčiny, hledáš nahodu Caseyho. Já jsem jel hledat mámu. A našel jsi? To jsem jí odvíz nákup, nenašel. Ta svině. Není doma. Myslíš, že se ti vejíbá? Jela na dovolenou. Jela na dovolenou a nevzala tě s tebou? Paní, cože to? Nerozumím ti, musíš si sundat tu helmu. No, říkám, že jela na dovolenou a to tě nevzala sebou? Je, promiň. Pohodě, on je zvyklý. Zakop. Nevzala mě sebou, já nevím kde je. Máme na baráku desky a ani teta není na pumpě a není tam s hadicema. Jsme tam byli se podívat a není tam. Máš taky sourozence Casey? Nemám. Mám jenom tady, to je něco jako moje sestřička. Takže vlastně si vypadl ty a řekl si, že už další radši nechtěj. Změna plánu. Asi jo. Povídej! Pane Trevore, tak co? Nějakej čurák, co vzal toho Caseyho, mi tady vyhrožuje, takže... To byl jste pane Benitovi. Se jdem na něj slítnout. On je tady u nás. Počkej, myslíš toho takovýho toho borce, který by podal meťák, to ani hovna. Ale možná by meťák, jo, jdu do toho. Kolfový hřiště, dělejte kreténi. Takový ten zarostlej, co byl nahoře bez. Jo, Kolfový hřiště, dělejte kreténi. Dobře, musíte ho odlákat někam, kde není. Ne, Casey, že tady je. Hraje golf? Pan Benito hraje golf? On je i sportovec. Hele, Casey, musíš hrát tamhle se Strejdou Trevorem hru, jo, a tady zůstane. Tak jo. Dej mu třeba na babu třeba. Casey, mám pana Benita, čemu jsteš? No volám s panem Benitom, čemu jsteš? Pýta se, že je máma na dovolený. Kde je pan Benito? Je můj bratranec, kurmenej. Jo, tenhle ten kokot. Odlákejte ho někam. Tak budeme dát nějakou hru. Co třeba na babu? Hej, začínám! Hej, tamhle za rohem je meťák. Máte ho odlákanýho někam mimo to parkoviště? Kurva, on má boukačku! Jako snažil jsem se, ale on tak trošičku... Tak trošku má boukačku a nehraje na babu se mnou. A boukačku? Prostě přijeď sem a skurveně ho okraď do hajzlu, co je na tom tak těžkýho? On se dá do auta. Jdem... Najs, meťák, to je prvá věc. Ale s tebou vůbec není žádná prdel, strej do tý. Jaký meťák? No kurva, potřebuje meťák, víš? Hovno, já jdu hledat taky! On má? No já nemám meťák, to mi ten skurvený ty vůvod. Sedej, JJ, jedem, hledám. On má, Barbie má. Barbie má meťák, ale ten jsem mu já pridal, víš? Sedej, JJ, jedem, hledám meťák! Tak jdem hledat meťák. Casey, jdeš na mý hledat meťák? Casey, pojď, nech tady kolo a jdem. Jdem hledat lízátka, pojď! Casey, dělej, jdem hledat lízátka, pojď! Lízátka? No jasně, všechny různý barvy a příchutě. Mám si jaký sednout? Do lízátka lendu. Tak jo. Kým ho ubrýš na vysílačky? Nikým. Že jsme spolu vole na vysílačce Barbie? No jasně, my se spolu máme furt. Ty tam dojeď. Jo, dobře. Smrdíš jak hovno, ale tak tě miluju. No odpověz mi, JJ, kurva, nenech tě v tom. Co? Teď jsem ti řek. Kde ho máte? Smrdíš jak hovno, ale tak tě miluju. Jo, já tebe taky. Pusťte tam tu písničku, pane Trevore, zas. Kde jste? Na golfu? No bylo dobrá. No tak mi musí jít trošku jako času. Do pozdě chodí, sám sobě škodí. Jedeme na výlet, kluci. Pan Trevor má ukáže. Jsem tady, kapitáne, nikdo tu není. Nikdo se zase zmrzlinář. Odjel jenom nějaký starý auto. Kurva, teda ty jste nemohli alespoň dělat jednu práci a to je to, že vy jste ho tam nějak udrželi. Kapitáne, ale bylo jich 5 vedoucích let podotknout, nebyl jeden, ale bylo jich 5. Ten moment si myslím, že to bylo docela nebezpečné něco podnikat, protože byli při početní výhodě. A to bylo velké riziko, bylo jich asi 5 v takovým starým vozidle. Over. Juhu! Když jich bylo 5, tak... asi. No tak to mě poser.
Kde najdem meťák? Nem se to se vyrábí někde. No, možno v downtowny. Na piči do downtownu nemůžeme moc. Ty jo, vole, ty jo! Že? Chceš to popice? O tom, co se stalo teďka? Už to zapomněl ty smažko? Prosím tě, to byl jenom lehkej výkyv. Jo, tam se asi ztratíme. Ty kurva benzínka. Nevím! Já nemám mapu tady vzadu! Bereme benzín? Ne, sračky. Tak. Aha, tak to. Jedem, vole! No kurva, nemůžeme, víš, mám momentálně nějakou pracičku. Byla fajn písnička. Hele, fetujem tady s nějakým dědou na pumpě. Ano, hned tam budem. 0,7 míle. No, teda si ujdu na kill. Že? Jo, já tady fetuju s tebou, vole, proč mi to říkáš? A Barbie, jo. Dobré, vy dva, vysadíte. Držte se, kluci, ještě pojedeme. Že? Kam jedeme? Ještě necháš v downtownu? Zostup. Aspoň zpátky na golfový hřiště. Zostup. Barbie nás nechce nechat, to je za strejdu. To není kurve strejda, víš, já nemám rád, kým jinak to kurvou reklamovat o tom s kým a s čím. Volá na vysílačce, víš, lebo si myslíš, že jsem Barbie na vysílačce. Lebo já jsem kurva retardovaný žebrak, čo vlastně nevíš, že... Čo znamená výprava s někým a výprava na vysílačky, ty kurva, dobře. No daj do prdele, opice! Ty nejdeš se mnou? Co za to? Jak co za to? No, co za to, kurva? Jak co za to? No tak prodej se do piče, proč by jsem říkal, měl... On říkal, že máme oba dva vystoupit. Sredo ty myslel, já. Myslel nás dva? Nás dva myslel? Kapitáne, přijde koupit nějaký chápek, který nabízí nějaký šperháky a kraviny. Nevím, já teba jsem viděl vypravo na vysílačku. Kapitáne, kde jsi? Nebo těch autů? Dobře, máš 5 sekund na to, abys mě pojedal, s kým se vypravo. Přísám, že jsem s Barbie na vysílačce, že jo, Barbie? No jasně! Jezdí raz tu. Co dělá? Jste u mě, pojďte sem, mám tady pána, který nabízí nějaké věci. Ahoj. Co dělá ten handy? Ježkej si někdy černý musel zůstat jakože v Brauny, víš? Aha. Jíme tam lepší reči. Jíme tam mají hnízdo. Jíme mu dobrý matel, jakože víš, službičku. Hele, mohou to ta strejdy ty, zase nějakou písničku. Má toho kluka. Dělákej ho do ty uličky vpravo. Má toho kluka a jestli mi Barbie. To je ono strejdo, ty vole, to je ono! Kurva, šlapni na to strejnutý, ty sfetoval, šlapni na to! Šlapni na to strejnutý, ty sfetoval! Preboha, pán policajt, ne pán policajt, on je trošku jiný, on je trošku jiný, on se bojí, on se bojí. On se bojí, já si taky bojím, teďko. No ale on se bojí, kdy, bože, počkej, ty musí mít splenout, jak on se zabije. Ale zase jaké Ukrajince. Ne, on se zabije, on tam je mrtvý. Casey, rychle nastup, Casey, rychle nastup. Nastup, Casey. On nás ztratil? Já jsem poseru. Chudá Kejný, ty vole. To si kde je, pane Trevore? Hlavně se zapáš. Jsem mrzl. Pane Trevore. Casey, zapáš se. Oni nám zmrzli nás. Casey, streamuj to. Píča, nemám tady to popsat. Já už ho nevidím, pane Trevore, už jsme ho ztratili. Za chvilku, Casey. GPS nejde, já jsem na Instagramu. Víš, Casey, nekdy... 8.06.2. Pičo. Ještě raz! No, že policajt ty vědá být někdy velmi zlý. Oni se bojí do díry. Oh, dobré. V tomto skurvenom světě poznám iba jednoho člověka. To je dobrý song. Žel, Casey, taky se mi líbí. Mám ho moc rád. A kam jedeme? Pro lízátka! Jdem pozret, či jenom je odpůjde na tequila, víš? Tequila, lala. Tady oni kupovali ty díly, pane Trevore. Casey, chod tam kuknu, či odpůjde. Asi mají zavřeno. Ty pičo. Počujeme. Zdravá šéfe. No, to je Picasso, hovno. Čo hovoríš? Čisto teoreticky nepredávaš, meťák. Čisto teoreticky do piče nič nehovor, ty kokot. Nič neprodávám, jsem čistý. Ne, nechci žádný taky. Pice. Ne, čo hovoríš? Nemám žádný meťák do kokot. Vypadám snad jak nějaký feťák do piče. Za koho ma máš? Jsem slušný. Čo tam robí ten chalan s tom červeným kolom? Honím si s ním, sorry. Nevěděl jsem to. Do kokot. Čisto teoreticky, nepoznáš někoho, kdo by prodával meťák? No píče, čisto teoreticky, mrej, kurva, číslo, zem se ti zachvíl. Zdali zpátky, moc se mu to líbilo. Dobré. Čisto teoreticky, se mi to celkom loubí. Simone, amigo, no problémas. Víš, Barbie, tady kupují náhradní díly. Máme ocásek. Já jsem tady včera byl dát 20 různých šroubů. Hezky, a kde se vzal, Casey? S panem Trevorem jsme to vymontovali z auta, který jsme si půjčili. To zní dobře. Víš, kde se to dělá, Casey? Jo, je to super brigáda. Hasta luego, compadre. Si. Sí, México, jalapeños. Každopádně já teraz, v tomto momente, Casey, já jsem asi dorobený. Potřebujete čakat, ještě můžete udělat mě klidně. Já jdem čisto teoreticky teraz čakat, kdy se mi ozvy. Aha. Já nevím, například tu, nebo se mi to dolubí. Tu. Tady je hezký. To je dobrý místo. Tak, já si tady trošičku zatím jezdím.
Čí je na to? Pod náma Fízlova. To piči práce! Oh, krišný byl to. Super. Jsi v pohodě? Kolik hodnotíš? Farby, je ti něco? Řekni mi, kolik hodnotíš? Dávám ti tolik 12 prstů z 10. V pohodě? Jsme na cestě. Čo prdele? Jsme skoro tady. Není mu nic, pane Trevore, viděl jste ten skok? Ne, neviděl. Hej, škoda, uděj to znova. Kajsi, teď to má neustalo moje žebra. Jsi blázen. Ale ještě jich máš spoustu. Kurva dráv. Hej, tady, 1, 2, 3 žebra. To zkusím taky. To prdele, Fízole. Kurva. Čet, můžete mi říct, kde je ten Handy? On je dole. On je tutově dole, že jo? Hlavně nestřel mě, Kajsi. Na pozici. Alfa 2 to jde omrknout. Nikoho nevidíme. Kamo, já se poseru. Potřebujeme novou pozici, vypadá. Rozumím. Ten tupec, kurva. Tu barví. Ten telefon rozštípu ještě nevím. Kurva! My se možný poznáme, když si ještě víš. Kapitáne, nenachází se v tomto objektu, se nenachází. Pan Benito mi nevolá, ani nepíše. Dlouho jsem je neslyšel na frekvenci. Ano, protože nemůžu mluvit před ním. Na Casey! Jsi Magar! Píča pisk! To, tak to je problém. No, tak to je možná problém tohle. To se stalo Barbímu, on leží. Barbie, jsi v pohodě, haló. Jau, Casey, jau! Ještě dejchá. Kde asi jsou do píči? Bude zdravý. Už? Dáme mu lepačku na to. A běžej. Lepačku. Zdravím, dobrý, příteli. Dobrý, zdravíčko. Zdravím, dobrý den. Mohu mít pár dotazů? Ty seš regulárně ten nejvypatrnější jedinec, který ho znám. Co se kurva děje? A kde je ten černej? Vy nemáte černocha? Píčo. Stoj na místě, kurve. Stojím. Jo, dělej, nebo tě zabijem, hajzle. Pardon, promiňte. Strejdo ty, ho klidně prohledám v prdeli, jestli něco nemá schovanýho. No, prihledaju. Já bych s dovolením podotknul, já nemám problémy žádný a ani bych nechtěl mít problémy, jo, jsem... Tak nehledejte problémy. Ale ne. Stáni kaloty! Vy jste, jo, ale za jakých podmínek teďka, nebo proč mě přepadáváte, já jsem jenom... Ustav se skurve nesmyškají. Berete nějaký drogy? Počkejte, pardon. Počkejte, než něco začnete dělat. Než něco začnete dělat, je důležité, abyste si uvědomil, že já nejsem policajt. Já vám chci jenom pomoc. Kurva! Pozor! A sakra. A je, to jsem nechtěl. Kurva. Ups, to se asi stát nemělo. Kurva, policajti, do piče. Utekajte. Každej sám za sebe!